Čau lidi, já jsem Betinka a víte vás z nového videa, pár 2, nezmazená, Verulina, Barča, tamhle jsou, jsme dneska venku, ano, je to divný, ale tam budeme dopadlo špatně, takže jdeme dál, až jdu tam. Betenice. Co je? Běž si lehnout. Nechci ti tady ani vidět. Ale já se jdu koupat. No. Problém. Voda není. To nevadí. Tak prostě běž si to jakoby... OK. Dneska je pěkně hezky, co? Ano, Majku. Tak to. Teta. Dobrou noc. Proč co? Co je? Asi to něco je, ale nevím co. Verulinko. Jsem Verulinka. Seru na tebe. Co? To až se rozví máma. To bude vyvádět. Já jdu chvilku se projít. OK, Michael. Ty oge. No, pěkný. Nevím, kde jsem. Ztratil jsem se, takže... Pomoc! Koho slyšela? Je to běžný, jo? Za chvilku jsem tady. Může se bavit, jo? Už taky, jo? Majku, co se stalo? Co se ztratil? No, tak teďka jsme asi všichni ztracení. Já vím kudy. Co to nevíš, to vím já. Tak nás veď. Tak co? A víš nebo nevíš? Nevím, no, fakt nevím. Tak se musíme vrátit. Jak se vrátit, když jsem se vrátil sem? Že jo? Jo. Takže jdu sem. Tudy. Au! Tak jsme tady. A jsem na vodě. Jo, taky jsem, já se taky lehnu. Taky. Takže, tady to video končí. Dejte like, odběr, zvoneček, nebojte blbeček. Čau. A jo, a děkuju že jste přišli na tady to video.